Tak to už teď jen seriózně, bez nějakého okecávání. Tak, pojďme do Božího slova. A já bych chtěla říct, že celý měsíc probíráme 11. kapitolu Židům. A takové speciální místo, kde mluvíme o hrdinech víry, a vy už víte, že jsem minule začala Amosem. A začnu tím, co jsem minule začala, opakování Matka moudrosti. Začnu hned úvodem té 11. kapitoly Židům. Tam se píše, že víra je podstata věcí, v něž doufáme, důkaz skutečnosti, kterou nevidíme. A pak hned následuje celý ten výčet božích mužů a žen víry, kteří právě takhle jednali. Jednali, ač neviděli, když to zkrátím. A zajímavé je, začíná Abelem, Kainem a tak dále to pokračuje. Nezačíná Adamem a Evou, protože ti viděli. Ti byli v ráji. Ale začíná lidmi, kteří neviděli a přesto konali. A jeden z těch výčtů, když se dočteme dál, tak to slovo pokračuje, ke konci je tam psáno, a co mám ještě říkat? Vždyť by mi nestačil čas, kdybych měl vypravovat o Gedeonovi, Barákovi, Samsonovi, Jeftovi, Davidovi, Samuelovi a prorocích. A jsme u našeho Amose, o kterém pak je psáno, o těch dalších je psáno, zakusili veřejný posměch, trpěli nedostatkem, zakoušeli útisk a zlé jednání. A celá tahle kapitola končí slovem a tito všichni, ačkoliv se jim dostalo svědectví skrze víru, neodnesli si zaslíbení, protože Bůh pro nás zamýšlel něco lepšího. Nechtěl, aby dosáhli dokonalosti bez nás. A víra lidí starého zákona se upínala k tomu zaslíbení o spáse. Zatímco víra nás, lidí nového zákona, se ohlíží k té spáse. A mi se tak líbí, že v oběti Ježíše Krista se protklo to očekávání starozákonních a naplnění nás, novozákonních lidí. A proto bych v tomhle chtěl dál pokračovat a přejít k Amosovi, který byl zrovna jedním z takových hrdinů a nadšenců víry. A nesl to, co měl slovo, boží slovo, nesl ho nevěrnému národu. A musím říct, že mě potkávají takové zvláštní věci, vždycky, když mám kázání, teda vždycky. Chci říct, že vždycky v ženském světě znamená dvakrát. Jo, takže když jsem měla teď kázání v poslední době, tak se mi stalo, jak kdybych trošku dostala takovou ťavku reálně to vidět. Když jsem měla ve sboru kázání o soli, tak jsme zrovna ten den, bylo strašný náledí a první, pro co jsme šli a pro co Lenka jela do obchoďáku, byly 2 kila soli, aby jsme rozsolili to prostranství před tím sborem, jestli si pamatujete, kdo byl. A poté, teďkom, co jsem měla o Amosovi, jsem si vybrala, tak normálně mě potkala situace, kterou jsem dlouho nezažila, jela jsem nakupovat do Kauflandu, vycházím s nákupem a teď tam u těch košíků je zaparkovaná babeta a vedle ní stojí paní, taková šedesátnice, a začíná tam prostě vykřikovat, lidi, myslete na budoucnost, pozor, ať mají naši mladí kde bydlet a nezadlužujte se a tak. A já jsem si jako na ní dívala. A říkám si, ty, jestli není opilá, ale jako měla tam babetu, vypadala úplně v pohodě, nebyla zanedbaná, dobře udržovaná, náklad naložený. A já jsem si úplně říkala, ty, tak to je dobrý, já mám o Amosovi a hned tady mám nějakou vykřikující paní u Kauflandu. A říkala jsem si, možná takhle nějak vypadal ve své době Amos, prostě uřvaný na nějakým prostranství a lidi taky koukali a my všichni jsme tak jako s decentní vzdáleností obcházeli. Já jsem tam chviličku zůstala, ale pak jsem se bála, aby se náhodou paní na mě neupnula a nechtěla mluvit ke mně, takže jsem taky odešla. A myslím, že v tehdejší době i v dnešní době nést prorocké slovo není jen tak. A pojďme si jen zhrnout, co víme o tom Amosovi, znovu to zopakuju, že žil v 8. století před Kristem, pohybujeme se v období proroků, kdy bylo rozděleno království na severní a jižní. Amos pocházel z toho jižního království, které se jmenovalo Judsko, ale svoje slovo nesl do severního království. Byl to pěstitel, sykomor a chovatel ovcí. A já jsem říkala, že takový osoveče možná měl i malou firmičku, takže nevíme, třeba pár lidí zaměstnával. A najednou má opustit tady to, co má docela dobře vybudované zázemí, nic mu nehrozilo, a má jít na sever a říkat, Hospodin Bůh vás zničí. Představte si to, že jdete na Slovensko, Hospodin Bůh tě zničí, ty Slovensko jedno. No
A vlastně jsem si říkat, on se trošku, když tam došel, podobal té paní tady řvoucí na tom. A možná, že fakt byli lidé, kteří ho obcházeli ze zdálky a říkali si, ty prďo, jako nepil, je střízlivý, je to bezdomové, co tady asi dělá, a kroužili kolem něho. Ale Amos byl prorok. V Bibli je 16 literárně činných proroků. On patří mezi 12 malých, ne malých proto, že by byl malý vzrůstem, nebo něco, že by mu chybělo, ale protože velikostí svého díla patří k těm menším spisům, ta kniha Amos. A to, co se mi líbí, tak myslím si, že Amos stejně jako my nebyl vůbec vychován a připraven na tohle. On byl obyčejný člověk, OSVČ, který prostě pracoval, věřil v Boha, ale nějak jako zvláštní škola, vystudování, prorocká škola, nic, nic. Prostě obyčejný člověk. A jde tam, já jsem si říkala, jak se asi musel cítit, když si jako tam stoupl a mluvil. Možná, že ze začátku, když mluvil k těm ostatním národům, tak k němu přišli další lidé a říkali, ty dobře, Amos, tak je na tím to bůda sežrat těm ostatním národům placák, a možná se s ním bavili, dali do řeči. Ale když začal mluvit k tomu Izraeli, tak jako musel být otrávení. Oni vyvolený národ Hospodina, a on jim nese slovo o zkáze, že prostě zničí. Tak to už se jim nelíbilo, dokonce víme, že byl vyhnán, zahnán, a vrátil se do Judska. To, jak skončil, nevíme. Dožil možná v tom Judsku. Podle židovské tradice údajně byl proboden judským králem Uziášem a zemřel smrtí mučedníka. Ale to není podložené, to nevíme. A když se na to podívám z dnešního pohledu, tak to byl totální propadák pro mě. Řekla bych takovej neúspěšný pastor, který nebo prorok, nebo evangelista, který přijde do nějaký země, snaží se, 10 let tam do těch lidí mluví, hučí a nic. Vemte si, že on byl souběžníkem Ozáše, Izajáše a Jonáše. Neměl za sebou vůbec žádný velký příběh jako Jonáš s vyplivnutím z ryby, a kdy jako viděli ti ostatní, že jedná. Jako naprosto nevýrazný. Nevýrazný člověk, který nese poselství o zkáze a odchází znovu zpátky, když skončí jeho služba, pro mě s naprostou prohrou, protože nikde není v Bibli zmínka, že by ten národ uvěřil, že by se obrátil, že by se cokoliv v něm hlo. A já si někde říkám, že to je trošku naše situace. Možná, že si připadáme bezvýrazní, kolik jako ještě věcí i akcí ve sboru máme dělat, aby se něco změnilo. A jsme v úplně stejné situaci jako Amos. Jako lidi kolem nic, nemění se to. A já bych z toho teda měla depku. Obdivuju, že se jako vrátil domů a v klidu dožil, protože to není zrovna jednoduché. 10 let se někde snažíte vlastně odejít bez změny. Já jsem musel po zbytek toho života dívat, jak to prostě upadá. Nic se dál neděje. A nevím, jestli bych tohle vydržela. Ale co je zvláštní, Bůh prostě povolává lidi, aniž by možná oni viděli ten úspěch. A na ta jeho slova, to zaslíbení, vlastně prorocké slovo, které nesl o tom, že bude zničen ten Izrael, dolehlo až o 140 let později. Takže on to ani neviděl. A mám pocit, že nebo tohle nejvíc mluví ke mně, tohle slovo, že někdy se utápíme v tom a obvinujeme, jako kolik ještě jsme mohli dělat. A možná, že ten Amos stál, pak když se vrátil domů a říkal, bože, jako co, možná jsi měl vybrat lepšího řečníka. Možná jsem měl být nadšenější, nebo jsem měl být možná taktnější, protože ten Amos je docela ostrý, on tam o ženách mluví jako o bašánských krávách. Fakt krávách normálně, protože žili v přepichu a ještě posílali svoje muže pro víno. Trošku jsem se u tohohle zarazila, protože taky posílám Zbyňu teda někdy pro víno, jo. Ale byl prostě ostrý, žádný servítky se nevrali, jel? A možná mu pak jelo v hlavě, neměl bys sem být taktnější, bože, jako opravdu si mi to svěřil právě mě, a podívej se, nic se neděje, nic se nezměnilo. Ale mně se strašně na tom líbí, že Bůh povolává. Ne ty, jeho nepovolal nikdo jiný. Bůh povolává. A vlastně Bůh nepotřebuje. A nepotřeboval Mojžíše, nepotřeboval Amose, nepotřebuje tebe. Ale on je chtěl. Chtěl je. Chtěl svůj plán realizovat skrze Mojžíše, chtěl svůj plán realizovat skrze Amose a chce svůj plán realizovat skrze tebe. Tak to, co bych chtěla jako nejdůležitější, abyste si dneska odnesli,
že nejseš potřebnej, ale chtěnej. Chtěnej v tom, aby si dělal Boží plán. Bůh může zařvát a položit kohokoliv, ale on to chce dělat skrze tebe. To mě tak jako lichotí a hřeje na duši, že nejsem jenom potřebná, ale chtěná. A já, když jsem se na to dívala, na to jeho povolání, tak si vemte, že on byl povolán do té služby na 10 let, o trochu víc než 10 let. A my někdy máme pocit, že když Bůh nás povolává, tak je to nadživotní. Některé role a povolání jsou opravdu doživotní. Já jsem byla povolána k roli matky a je to doživotní. A stojí to teda někdy, no, nebudu se vyjadřovat. A jsi povolán i do služby ve sboru. Možná jste někteří zažili, kolikrát jste povoláni do služby. Já, když jsem měla právě toho tádu našeho malého a byla jsem povolána do služby dělat v mateřském centru, tak musím říct, že jako to dřelo, lehce dřelo. Já musím říct, že věková skupina 1 až 3 nebo 0 až 3 dětí prostě mě nějak nerozněžňuje. A dělala jsem to, ale jako bylo to síla a dřelo to a vůbec jako nebyla to moje krevní skupina. A myslím si, že takovým dobrým indikátorem toho, jestli jste někam povoláni, je, jestli z toho máte radost. Ne, že máte nadání pro to, ne, že byste k tomu byli schopní a protože máte zrovna malý dítě, tak máte sloužit malých dětí, ale proto, že v tom máte radost, že do toho chcete jít a dát do toho všechno a baví vás to a hledáte všechno okolo toho, abyste to naplnili. Pak jsem zkoušela dělat u malých dětí ve věku 3 a 6. Obdivuju Zuzku, protože já absolutně nemám tohle, co ona. Takže taky jsem skončila za chvíli ve sboru s touhle věkovou kategorií. A nastalo jiné povolání. Povolání k větším dětem, dělat tábory. Tady už jsem z toho opravdu měla radost. A teď přišlo nové povolání. Sloužit slovem. A mám z toho radost. Takže dobrým indikátorem, jestli někde zůstat nebo odejít, nejsou tvoje schopnosti, ale jestli opravdu máš radost tohoto dělat. Nevím, jestli Amos měl radost toho dělat, ale myslím si, že musel, protože jinak by to tak dlouho nevydržel. Po takovým fiasku v mých očích. A my máme někdy pocit, že ty lidi, ti proroci a ti, že byli povoláni celoživotně, že to bylo práce na celý úvazek. Ale když si vezmete jen Mojžíše, tak Mojžíš byl povolán ve svých 80 letech a na plný úvazek dělal pro Boha 40 let. Amos byl povolán, nevím v kolika ti letech, protože to neví, a na plný úvazek pro Boha dělal takových přes 10 let. My někdy máme pocit, že to je břemeno, jako že to na nás sedí a tíží, a musí to být celoživotní poslání a když náhodou z toho seběhneme, tak jako jsme prohráli. Ale to není pravda. Protože Bůh přesto, že je neměnný a pevný, tak je Bohem změn. Bude tě povolávat k novým věcím, půjdeš jinam, buď na to připravený. Protože Bůh říká, už něco nového tvořím, už to raší. A možná, že právě teď něco nového raší v tobě a seš povolán k něčemu většímu. Tak jako Mojžíš měl následovníka Josue, tak jako po Amosovi přišel Ozeáš, tak Bůh pokračuje v téhle linii dál. No a jak když jsem představuju to povolání a jste v něm, tak někdy je to fakt břemeno. A je zajímavé, že význam slova Amos, ten je nosič břemene. Amos doslova opravdu nesl břemeno. A my jsme měli, co si pamatuju mých, tak 14 až 18 let takovou skvělou skupinu v katolickém kostele. A vedl nás jeden takový nadšenec, který tvrdil, že zážitky nemusí být kladné, hlavně, že jsou hluboké. A měli jsme spoustu hlubokých zážitků, když jsme v noci někde trčeli v bahně a různě. Ale nadchl nás pro horolezectví a rafting, jo, kdy ještě to bylo v takových začátcích. A já si pamatuju, že jsem byla úplně nadšená do toho, že můžu líst po těch skalách, takže mě kluci jednou vyvezli do Českého ráje a slízala jsem svou první skálu. A když se dostanete kousíček jak 3 metry nahoru, tak dobrý. Dostanete se dál a co je chyba dívat se dozadu? Protože v té chvíli na té skále stuhnete, podíváte se dolů, uvědomíte si, že můžete taky žuchnout, dostanete strach a jakoby úplně zamrznete a mohli na mě řvát nahoře. Polez, dej to! A já jsem v té chvíli byla úplně zarytá v tom šutru a nepohla jsem se dál. A ďábel to tak někdy dělá i s naším povoláním. Když do něj vejdeš, tak najednou tě chce přinutit, aby ses otočil, podíval se dolů, abys viděl tu zem, kam můžeš dopadnout. Ďábel bude ten, kdo ti vždycky ukáže tvůj limit. Kdo ti vždycky řekne, pozor, bacha, je pod tebou zem, až žuchneš, tak si nameleš a skončí to s tebou blbě. Raději slez dolů.
lež. Ale Bůh je nahoře, proto někdy upínáme zrak, že říkáme, upínáme nahoru. A Bůh je takový ten nahoře, jak ti kamarádi, co tam stali, říká, poles, poles, další chyt, dej ruku dál, jeď, chňapni a val nahoru. Ďábel tě bude vždycky limitovat a vždycky tě zradí od tvýho povolání. Bůh ti naopak skrze tohle všechno bude šeptat tak, jak Jozuovi, nenechám tě klesnout, ani tě neopustím. Posilni se, buď odvážný, neměj strach a neděs se, protože Hospodin, tvůj Bůh, bude s tebou všude, kam půjdeš. Myslím si, že tohle musel slyšet Jámos, aby vůbec prošel tou dobou 10 let neúspěchu. Aby vydržel, aby šel a chňapl ten další chyt. Já si říkám, že my jsme taky takovým božím horolezcem a lezeme a chceme najít to, kde bychom mohli být, protože Bůh nás volá do nových věcí. Není to povolání na celý život, povolání se mění, ale nikdy nepřestaň lézt, až slezeš svou první skálu, tak bude před tebou druhá. Ta druhá už bude daleko jednodušší než ta první. A pokud si pamatujete, kdo jste s námi byli na jednom z prvních táborů, tak my jsme děcka vyvezli do lanové dráhy. Říkali jsme si, wow, bude to skvělý zážitek, lanová dráha. A měli jsme na to vyhrazeno asi tak hodinku, když jsme se domlouvali po telefonu s instruktorem, jak říkali, hoďka a půl, tak. Jenže ta lanová dráha byla v 6 metrech ve stromech. A ty naše děcka chytli paniku. Takže místo 1 hodiny se z toho stalo asi 5 hodin času, kdy jsme je museli fakt doslova krok po kroku tahat v těch 6 metrech. A protože instruktor neměl tolik času, tak nám řekla, ať vlezeme my vedoucí tam nahoru a pomůžeme mu. A já, přestože jsem lezla kdysi, tak jsem normálně vylezla těch 6 metrů nad zem. U toho stromu, na tom prvním stanovišti, takhle jsem se držela. Zadek jsem měla stisklý k sobě. Úplně mě chytl panický strach, stuhla jsem. A jen jsem tak říkala, to je dobrý, já to budu jistit tady, tady z téhle strany, já budu ty děcka na tom prvním stanovišti držet. A říkám si, ty, ať nikdo nepozná, že tady pomale padám dolů. Jo. A úpěnlivě jsem se držela toho stromu, jak Spiderman, prostě jsem to tam objímala. A co je dobrý, že jako si po té půl hodině oddechnete, když jsem se tam křečovitě držela, stuhli mi u toho ruce, a začnete se nějakým způsobem pohybovat v těch 6 metrech. A nakonec i já jsem se rozpohybovala a užívala jsem si to, strávili jsme tam asi 4 hodiny a fakt to byla paráda. Stejně tak je to s povoláním. Možná, že vylezeš nahoru, teď si řekneš, kde to jsem, stuhneš v tom a máš křeč a nechceš se pohnout. Ale Bůh ti dá sílu, nést to břemeno jako Amosovi, Bůh ti dá sílu pohybovat se v tom. A co je paráda? Že vždycky máš někoho, kdo tě jistí. Já teda jsem k těm jistitelům neměla moc důvěru, takže musím říct, že v těch 6 metrech tam jsem si to vyzkoušela až na konci. A myslím si, že jako křesťané by se měli být odvážní a dovolit Bohu, aby nás jistil. Dovolit se zhoupnout někdy dolů, aby jsme věděli, jak cukne, jak ti zabrání tomu, aby si dopadl na tu zem. Jak když ti ďábel chce říkat, počkej, nameleš si, až spadneš dolů. Ale Bůh říká, zkuš mě, já tě zabrzdím, já to lano chytím. A ty se jenom zhoupneš a znovu dostaneš nahoru, aby se zdál pohyboval a jel v tom svém povolání, tak jako jel Amos. Ať vidíš úspěch, nebo ať vidíš neúspěch. A ano, blížím se k závěru, Zbyně mi ukazuje, musím končit. Já bych chtěla na závěr úplně, teď už nevím, kde jsem přestala, děkuju Zbyně, že jsi mi vzal slovo, ale chtěla bych říct něco, co jsme teďkom zažili a co mi tak evokuje tu dnešní dobu, a to povolání. A Radek mi tak trošku nahrál, protože mluvil o tom, co zůstane otřesitelné a neotřesitelné. A já věřím, že vlastně to, co zůstane neotřesitelné, je právě to povolání, které máš. První z čeho, co je na každém z nás povolání, být jeho učedníkem. Jít za Ježíšem, dívat se na něj. Přesně jak řekl, pojď za mnou, pojď a následuj mě. Tak si myslím, že to je přesně to první povolání. Ať jsi povolaný do čehokoliv, tak základem veškerého tvýho povolání je být učedníkem. Nechat se vyučit, nechat si měnit srdce, nebýt nevěrným národem. A tohle povolání je neotřesitelné. Neotřesitelné v otřesitelné době. A my jsme měli v pátek setkání s Enem Borkent, který pochází z Holandska, je takovým dohlížitelem nad naším sborem a zároveň se za nás modlí a žije takovýma našima i starostma. On nám tam říkal úžasnou větu, kterou jsem si prostě říkala, že s ní bych chtěla zakončit tohle.
A on říkal, že špatná, dobrá doba produkuje slabochy. Slaboši pak produkují špatnou dobu, ale špatná doba produkuje silné lidi. Silní lidé pak vytváří dobré časy. Takže buďme silnými lidmi, kteří nesou povolání, které na nás je, nebojme se a vstupujme do povolání, do kterého nás volá Bůh, abychom byli silnými lidmi. A já věřím, že stejně jako Bůh dal Jozuovi odvahu a dal Amosovi sílu, přestože o sobě pochybovali, tak to dá nám. A já musím říct, že na nějaký čas jsme teďko měli zastupovat a máme zastupovat Radka v tom povolání a poslání. A já jsem z toho byla v křeči, jak na tom stromě. A čím jsem se živila, bylo právě slovo Jozua, kdy ho zbudoval Bůh a říká mu, buď odvážný, buď statečný, kamkoliv půjdeš, půjdu s tebou a nedopustím, aby si padl. A víte co, po půl roce, co jsem se tím slovem živila a zapomněla na něj, tak jsem nějakou krizičku a najednou mi přišla SMSka od Romče Kapinuse a bylo tam přesně tohle slovo, úplně přesně do puntíku. Já jsem úplně na ty posteli ječela, smála se a brečela. Protože on nevěděl vůbec, co to pro mě znamená. On neví, já jsem ho pasovala do role našeho osobního proroka. Ještě to neví, ale Romčo, máš tady nový poslání a povolání, takže neboj se. A tohle Bůh prostě dělá. Takovýhle věci vždycky tě ujistí o tom, v čem máš stát. Buďme silnými lidmi, který neotřese tahle doba. A shodou okolností jsem potkala paní sousedku, která mi říkala, že starou paní sousedku, která mi říkala, že vyrostla za války, zažila komunisty, ale tahle doba je zlá, chaotická. Možná je, ale zlá doba produkuje silné lidi a silní lidé vytváří skvělé časy. Tak já věřím, že jednou tahle doba nebude známá jako covidová. Ale díky tomu, že jsme silní lidé, kteří nesou povolání, tak bude známá jako doba probuzení. Doba probuzení každého z nás, doba probuzení Třebíčského domu, doba probuzení našeho českého království Fuzovka, kdybych to přehodila na ten Izrael. Tak, to je všechno, já bych teď chtěla.